Krásný dobrý večer, milí televizní diváci. Vítejte při sledování pořadu Aféry. Rozvod bývá většinou bolestivá záležitost. Pokud jeden z manželů s rozvodem nesouhlasí, může tomu druhému rozpoutat úplné peklo na zemi. V dnešních aférách se jednou takovou pekelnou záležitostí budeme zaobírat. Tak se dívejte a dozvíte se víc. Jmenuji se Marta a momentálně prožívám peklo na zemi. Marta se po 15 letech manželství rozhodla, že svého muže opustí. Dlouho jsem takzvaně držela hubu a krok, ale to se teď změnilo. Marta si našla pronájem a přestěhovala se z přepichové vily do malého bytu. Je to sice malý byteček, ale za tu znovu nabitou svobodu mi to stojí. Honza se rozhodl, že o Martu i své děti zabojuje. Pozdě, žádost o rozvod už je podaná. Může se stavit klidně na zadní, já se prostě k němu už nikdy nevrátím. Prvním hostem je Marta. Dobrý večer. Marto, k nám do Afer chodí lidé hlavně pro radu, když už si neví jako vůbec rady, když už jsou tak trošku na dně. Je to i váš případ? Je to nebo? Můj případ, nevím vůbec, co mám dělat. Chci se rozvést se svým manželem a on od toho nechce vstoupit. Nechce mě pustit. Nechce vás pustit. Mm-mm. Kdy jste se rozhodla, že od něho odejdete? Jak dlouho jste byli vlastně spolu? My jsme byli spolu 15 let. Mm-hmm. Jsme manželé a poslední roky už to vůbec nefunguje. Mám z něho strach, nechci s ním. A jaké bylo to manželství? Trošku se nám rozpovídejte, ať víme, jako, ať vám vlastně můžeme potom poradit. Manželství hlavně o penězích. Hlavně o penězích. Když jsme si seznámili, tak jsem zjistila, jak velký majetek má, že vlastní i nemovitosti v Toskánsku, že vlastní i nemovitosti v Chorvatsku. No, ale to vám muselo dělat dobře, ne? Ze začátku. Nejdřív jsem si na to dobře zvykala, ano, ale pak jsem zjistila, že to není všechno, peníze nejsou všechno. Já jsem potřebovala i lásku, potřebovala jsem. Ta vám chyběla v tom vztahu? I ze začátku? Ze začátku ne. Ze začátku jsme si hodně užívali, jezdili jsme hodně spolu, ale byli jsme pořád spolu. A toho mě to připadalo normálně ze začátku. Pak jsme měli spolu děti. Já jsem v něm viděla vlastně jakoby Boha. Je to starší muž, než jsem já. A myslela jsem, že má v hlavě jasno, že prostě život s ním bude krásný. A viděla jsem v něm toho Boha prostě a pozval mě. Byli jsme na plese, tam jsem ho poznala. Aha. A on mě pozval ještě ten večer, mě pozval do Vídně na večeři. Tak jsme druhý den jeli do Vídně a tam mě prakticky zbalil. Takže si vás tak trošku koupil, nebo vám to dělalo dobře? Mně prostě to dělalo dobře a já jsem opravdu v něm viděla toho mužského, se kterým bych chtěla být, že prostě dokáže zaopatřit rodinu. I mu to slušelo, seklo mu to. Vy jste předtím pracovala? Já jsem předtím pracovala, dělala jsem asistentku mimo bývalýmu vedoucímu šéfovi a byla jsem i jeho přítelkyně. Aha. Takže jste opustila zaměstnání. Opustila jsem zaměstnání, přišla opustila svatba. Jsem přítele. Jasně, opustila jsem přítele a přišla svatba. Měli jsme svatbu na ostrově Mauritius. Krásný, všechno krásný. Šla jste znovu do práce nebo pracovala jste, nebo jak to pokračovalo? Já jsem zůstala doma, měli jsme vlastně 3 děti, postupně jsme měli 3 děti. Nějak po sobě? 10, 13 a 15. A 4. dítě teda, to je, ještě k tomu dojdem, ale když jsem měla tyhle ty 3 děti, tak když povyrostly, tak jsem si říkala, že bych ráda zase zkusila jít do práce, že bych... Jasně, byla jste asi doma s dětma a starala jste se... Byla jsem stále doma s dětma, nic jsem nemohla dělat, nechodila jsem sama ven. Vždycky, když třeba přijel ze služebních cest, tak jsme jeli někam spolu, ale nemohla jsem si vyjít sama, nebo s kamarádkou, to vůbec neexistovalo. Prostě pořád doma s dětma, když byly děti ve škole, tak jsem se musela starat o domácnost. Neměla jste nějaké chůvy nebo někdo? Neměla jsem nic. Neměla jste, na všechno jste byla sama. A manžel teda pracoval tvrdě? Ten pracoval tvrdě, ten skoro nebyl doma. A podniká manžel nebo kde pracuje? On podniká s nemovitostma a dobře se mu vede. Takže jste trošku byla v takové zlaté kleci. Ano. Měla jste všechno, co jste potřebovala? Měla jsem všechno, co jsem potřebovala, vlastně jsem neměla nic. No, měla jste 3 děti.
3 děti. Respektive teď už 4. Jak došlo k tomu, že máte 4. děti? To bylo tak, když jsem řekla Honzovi, že bych ráda zase šla pracovat, tak Honza řekl, že přemýšlím nad nesmyslama, že není potřeba, abych chodila do práce, že máme peněz dost, ale on nechápal, že třeba bych ráda jako šla mezi lidi, poznala zase nový lidi. Že to nebylo jako z finančních důvodů, ale jako, že jste chtěla nějakou činnost, ano, abyste se... Přesně, abych byla trošku volnější, abych neseděla jenom doma a byla prostě k něčemu potřebná ještě i pro jiní lidi. A to Honza nechtěl pochopit a řekl, že prostě budeme mít 4. dítě. A s tím jste souhlasila? S tím jsem souhlasila, dala jsem tomu šanci, myslela jsem, že se možná něco zlepší, ale ještě se to zhoršilo. V mých 40 jsem vlastně porodila holčičku Elu. Aha. A teď je rok. A teď jste se teda rozhodla odejít od manžela. Ano. Po 15 letém manželství, které bylo zabezpečené finančně, vy jste vlastně měla všechno, na co jste si vzpomněla. A máte krásné 4 děti a přesto jste manžela opustila. Ten impuls? Pomalu jsem zjišťovala, jaký peklo to je, že mě vlastně psychicky týrá a svěřila jsem se mojí kamarádce Dianě, která mi trošku pomohla k tomu, abych to udělala. No víte co, opustit movitýho manžela se 4 dětmi, jste na ně teďka sama, jste si pronajela nějaký byt nebo barák, nebo jak to teďka? Odešla jsem do malého bytečku, zařídila jsem si garzonku, začala jsem trošku podnikat, takže si vydělávám nějaké peníze sama. A Honza samozřejmě musí přispívat na děti také. No to jste se domluvili, že vám platí něco na děti. No nechtělo se mu, chtěl prostě děti domů, aby jsme se vrátili domů, že jinak nic neuvidím a tak, ale prostě taky vidí, že jinak, že ty děti by se neměly jako úplně tak jako u něj doma a pomohl mi, ale většinou teda ty peníze přinesu domů já z toho podnikání, z té práce. Takže se vám vlastně splnil sen, akorát ano. To je asi náročné. Je to náročné. Děti už jsou velký, takže se vám postarají o to nejmladší možná. No, pomáhají mi taky a pomáhají mi i rodiče, i občas moje kamarádka Diana s tou maličkou. Takže připadám si volnější, si opravdu volnější a mám i víc času na ty děti, protože nemusí chodit na tu privátní školu, vzala jsem je i třeba na koníčky. No, víte co, mně to trošku přijde, že ano, udělala jste jistý krok, abyste byla volnější, ale vyplout nebo vyletět z takové zlaté klece, na jednu stranu to chápu, ale na druhou stranu mi tam pořád chybí ten impuls. Co bylo tím impulzem? Byl na vás váš manžel najednou hrubý? Nebo jste potkala někoho jiného? On se to nesměl dozvědět, on by mě zabil. No, ale když už jste přišla do afér, je v tom někdo třetí? Není v tom někdo třetí, ale měla jsem jednu takovou známost, ex-kolegu, se kterým se něco stalo a zažila jsem s ním něco, co jsem s Honzou nikdy v životě nezažila. A bylo to jenom jedno? Bylo to zatím jenom jedno. Dáváte tomu nějakou šanci, nějakou naději? Já se bojím o tom mluvit. Bojím se o tom mluvit, ale... Chápu. Je to úplně něco jiného. Takže ten impuls jsme našli, byla to prostě aférka. Máte pocit, že tahle ta aféra vám změnila život natolik, že už se ke svému manželovi nechcete a nikdy nevrátíte? Přestože on o to stojí. My samozřejmě víme, že on o to stojí. On vám trošku ze života teďka dělá peklo. On mi dělá peklo. Já mám takový dojem, že na mě nasadil i privátní očko, že mě nechává sledovat a všechno. A já si strašně přeju se k němu nevrátit, ale bojím se, že to třeba nezvládnu sama a že se k němu nakonec vrátím. Ale strašně bych si přála nevrátit se. Už jste podala nějaké... Podala jsem žádost o rozvod. O rozvod jsem podala. A co říkal na to Honza? Nesouhlasí, vůbec nesouhlasí. Vyhrožuje mi dětma, vydírá mě přes děti, kupuje si děti. Třeba nikdy v životě nechtěl koupit našemu 10letému Maxíkovi, nechtěl nikdy koupit pejska a najednou je pejsek na baráku a že když se vrátíme všichni, takže bude mít pejska a no. No, ale ta rozvodová bitva asi nebude pro vás jako jednoduchá, pokud k tomu rozvodu vůbec dojde. Myslíte si, že to ustojíte? Ustojím. Já to musím ustát. Já už proti němu mám averzi, já už k němu vůbec nic necítím. Já hledala jsem něco pozitivního na něm, ale
nic na něm neviděl. Co když se manžel změní? Myslíte si, že by to změnilo i vaše rozhodnutí? Že by on se nezmění. Přestal tak jakože intenzivně podnikat, víc by se věnoval rodině, víc by se věnoval vám. Ani to by vás nepřesvědčilo, abyste se on vrátila? On se mě věnoval dost, ale já jsem potřebovala hlavně tu svobodu, kterou on mi právě nedával. On prostě nastolil takový režim, že chce, ať vy jste doma. On pracuje, jezdí si po světě, zařizuje. Když přijede domů, tak někam pojedeme, všechno mi ukáže, to není problém, ale vždycky jenom s ním. Sama jsem nemohla podniknout nic. No, je to zajímavý příběh a jsem zvědavá, co nám na to řekne váš manžel, protože my jsme ho samozřejmě pozvali taky. Doufujeme, že nedojde k nějakým excesům tady. Vy jste na sebe prozradila jistou věc. Třeba to ví, třeba to bude i pro něho impuls, že už o vás přestane bojovat. Uvidíme. Za chvíli pozveme Honzu do studia. Jmenuji se Honza a jsem tu proto, abych přiměl Martu k tomu, aby konečně dostala rozum. Honza nechce o rozvodu ani slyšet. Nevím, co jí chybí. Se mnou se má jak prase v žitě. Honzovi stále ještě nedochází, že peníze nejsou všechno. Může si koupit, co chce. Není nic, co by si nemohla dovolit. Brzo jí docvakne, o jaký luxus přišla a přileze zpátky. Dalším hostem je Honza. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítám vás. Ani se nepřivítáte se svojí manželkou? Já bych se jenom stále zeptal, manželkou. Kdo to má na svědomí, tady to divadýlko, nebo to si teď budeme chodit vyřizovat naše osobní problémy na veřejnost nebo před televizní kamery? A no, co jiného to je, mám to je dělat? Z tvojí hlavy, nebo to vymyslela nějaká tvoje přiblblá kamarádka? Co jiného mám dělat, když s tebou není vůbec řeč? Co jiného mě zbývalo? Tak ty si zmizíš z domu, tak můžeme se přece domluvit. Já jsem to zkoušela. Jak se chcete domluvit s vaší paní? Na čem se vrátila domů? Samozřejmě domů. Ale ona se asi vrátit nechce. 15 let to takhle fungovalo a nevím, proč teďka dělá prostě, proč něco vymýšlí. 15 let to vyhovovalo tobě, ale ne mně. Proč jste vaší manželce zakázal, aby se realizovala, aby šla znovu do práce nebo začala podnikat? Ale proč by chodila do práce? Ona má všechno. Nemá tu seberealizaci. To asi není jenom o penězích. Já jsem ten, který se stará o peníze naší rodiny. Vlastně já jsem ta továrna na zisk a ona je od toho, aby se starala o děti, o domácnost a vychovávala děti. Aby si užívala těch peněz, které vy vyděláte. Tak to chcete říct, jako jo. Já si myslím, že jak to poslouchám, tak je to prostě nevěčná slepice, která neví, co chce. Spousta jiných žen by za to nevím, co dalo. Ale já jsem si tě nebrala kvůli penězům. Ale líbí se ti? Kdo tu říkal, že se mi líbí peníze? Já jsem chtěla hezký život, chtěla jsem mít s tebou děti, ty máme, ale chtěla jsem být taky volná a chtěla se dělat taky něco sama pro sebe, co jsem chtěla. Co třeba? Třeba jít sama do práce. Ale to nemáš zapotřebí chodit do práce. Proč bys chodila do práce? A víte co, starost o 3, respektive 4 děti ženu svým způsobem ubíjí i psychicky, že jo? Takže se chce dostat do jiného prostředí a nebýt jenom s těma dětma. Teď, když jsou ty 3 děti relativně odrostlé. Ano, ale to... já si zase myslím, že pokud máme 4 děti, tak ty 4 děti zaberou celkem dost práce a žijete to a ta péče o ty děti prostě tak musí být. No ano, zabere to spoustu práce. Vlastně, že protože já chodím do práce, pracuji. A víš to, jak firma na tom je, že jsme expandovali na západní Evropu a prostě té práce je hodně. Já chápu, že jste velmi zaneprázdněný. Od toho právě chci, abych já se staral o tu firmu a manželka, aby byla doma, starala se o děti a o domácnost. Jasně. Já nevím, co je na tom k nepochopení. No, k nepochopení je to, že jste vlastně tuhletu situaci zachraňoval tím, nebo vlastně jste manželce navrhl, že když odrostly ty 3 děti, ona chtěla do práce, tak jste navrhl, že budete mít 4. dítě, aby tak nějak jako měla zase co dělat. Tak to chápu? Chápu to správně? Podívejte se, já jsem ji dotáhl ke cvokaři na párovou terapii. Ano. Aby se jí konečně už v té hlavě taky rozsvítilo. Ale jak vidíte, nerozsvítilo. Pořád jako je rozhodnutá, že se k vám vrátit nechce. Jak to vypadalo na té terapii? Tak co ona, vám poradila ona, terapeutka? Psychiatrička nebo psychoterapeutka vlastně jí doporučila, aby šla ode mě, ale
Teď oni dneska ti psychiatři a psychoterapeuti jsou sami tak trošku blázni. A proč nás tam teda tahal? Aby se ti rozsvítilo trošku? Když na ně teďko nadáváš. Ale tak jako ty její analýzy, to je k ničemu úplně. Já sám nejlíp vím, co je pro nás nejlepší. Co je pro vás nejlepší? Já vím, kde je tvoje místo. Prostě tvoje místo je u mě doma. Ve zlaté kleci. A pro naše... Ale má určitou svobodu, může si dělat, co chce. Jezdíme na dovolený. Ale pořád jenom s tebou. Pořád jenom s tebou, když bych chtěla jet třeba s kamarádkou někam na dovolenou a s dětma. S kamarádkou? A s jejíma dětma. Neexistuje. Ne. Prostě máme 4 děti, máme velký dům. Honzo, můžu se zeptat, jak se díváte na to 15-leté manželství, které jste tady s Martou prožil? Bylo šťastné, bylo naplněné. Jak to bylo ve vašich očích? Tak v podstatě Marta přišla do toho manželství s igelitkou, že? Já jsem ji dostal do určitý vyšší společnosti, posunul jsem ji o nějaký ten level výš a dá se říct, zabezpečil jsem ji, co se týče materiálně. Já se teďka, víte, co mě ani nezajímá, jak jste ji zabezpečil materiálně, ale jaké bylo to manželství, jak jste si užíval přítomnost své ženy, svých dětí? Samozřejmě děti tam mají, u mě v domě mají vyžití. U vás v domě, ne? Nebo vy to berete jako, že to je váš dům? Tak já jsem ten dům měl už, než jsme se poznali. Aha. No, dobře, u nás, jestli to takhle chcete. No, když chcete, aby se ta Marta vrátila, tak asi byste to takhle měl postavit. A v podstatě ty děti tam mají vyžití, mají tam velkou zahradu, mají tam hřiště, mají tam bazén, tenisový kurt, všechno. A víte, proč by nemohli chodit ven i mimo dům? S přátelama, s kamarádama, s holkama, s klukama? Proč by chodili, když to mají všechno doma? Aby byli mezi jinýma lidma, aby si seznámili. Ale chodí do školy. Mají zaplacený ty nejlepší školy. Pořád ty tvoje nejlepší školy, aby si se mohl ukazovat před tvýma kamarádama. Ale já se nechci ukazovat, já těm dětem chci dát to nejlepší vzdělání. Honzo, já jsem se nedozvěděla, jaké to manželství bylo, ale dobře, pojďme od toho. Myslíte si, že Marta, když od vás odešla, v mých očích je to hrdinka a je velmi odvážná, protože začínat v jejím věku se 4 dětmi úplně někde jinde, bude to mít těžké. Víte, že už podala žádost o rozvod? To vím, že podala, ale já prostě jinou variantu, než tu, že se žádost o rozvod stáhne a ona zbalí děti a naklusá zpátky domů, tak neberu jinou variantu. Já jsem ti prostě dal termín do příštího týdne a... No možná právě proto jsme se sešli tady, aby jsme to tady dneska vyřešili, protože my pro vás budeme mít na konci několik rad. Třeba tady dojdeme k nějakému konci, který bude vyhovovat oběma. Když náhodou k tomu rozvodu... Já vím, co je pro nás nejlepší. A kdyby náhodou k tomu rozvodu došlo? To si myslím, že by nebylo zrovna šťastné řešení, protože v tom případě ty bys přišla o všechno. Přijdu o všechno. A vem si to, že budu žádat do své péče i děti, ano? Ale oni pokud budeš trvat na rozvodu. Jsou zvyklí na mě, že si s nima nikdy... Ne, ty můžeš být ještě ráda v tuto chvíli, že já tě chci vzít domů, ano? Toho si váš. Myslíte si, že zvládnete starost o 4 děti? Samozřejmě. Respektive ta nejmenší, jste říkal, že má rok nebo tak nějak, že jo? Vy to zvládnete. I přes tu práci, kterou mám, není problém si najmout chůvu, anebo... Ale děti potřebují mámu. Prostě jinou ženu. Děti potřebují mámu a ne chůvu. Máma má tu možnost přistěhovat se k nám. Děti zůstanou se mnou. No, ta bitva, pokud k ní dojde, bude asi krutá a moc vám to nezávidím, Marto. Honzo, mě by ještě zajímalo, myslíte si, že to, že Marta od vás odešla, za to může někdo další? Nad tím jsem přemýšlel, že pokud vlastně podala žádost o rozvod, že za tím může být i jiný muž. Co? Co ty na to? A máte na to nějaký máš? Důkaz? Našla jsi nějakého skokana nového? Nahradila jsi mě? Tak to přiznej, na rovinu. Máte na to nějaký důkaz, že... Mám svoje informace. Jaké? Takže ty mě necháváš sledovat, já jsem to tušila. Já tě nenechávám sledovat.
Jaké informace máte a od koho je máte? Tak vím, že Marta, kde momentálně přebývá, vím, a což mě taky mrzí i kvůli těm dětem, že v podstatě... A jak tohle víš? Já jsem ti tohle neřekla. Hele, dnešní svět je o informacích, ano, přesně, a o penězích. Všechno o penězích, všechno o penězích. A pokud ty nenaklušeš během příštího týdne zpátky, tak nebudeš mít ani jedno, ani druhý. Odkud máte informace? Odkud víte, mám informace, kde Marta teďka přebývá, a je mi to celkem proti srsti, že moje děti bydlí v nějakém pronajatým kutlochu. Ale jsou tam šťastní. Jsou tam šťastní. Ano? Ano. To máte informaci tady o tom a nějakou informaci o tom, že by Marta s někým žila nebo někoho měla? Bydlí? To myslíte nemám, si, že tam to bydlí nemám, s někým? Ale asi bych to tomu člověku nedoporučoval. Já řídím velkou firmu a i v té firmě panuje určitá disciplína. A ta firma funguje. Ta firma funguje 18 let. A přece manželství není o disciplíně. Pokud ta disciplína bude fungovat i doma, tak to prostě bude fungovat. To znamená, že vy manželství berete jako firmu. Vy jste ten šéf a ti ostatní jsou docela, ti, co ale jsou zaměstnanci. Tam prostě, ne, my jsme rovnocenní partneři, kteří mají akorát rozdělené úkoly. Ano, já se starám o to, o obživu, ty se staráš lítáš, o děti ty si a o dům. Jezdíš, mě necháváš doma samotnou s dětma, když přiletíš, dobře, jdeme někam spolu, ale já třeba s dětma sama někam jít nemůžu. Musím být pořád doma. Honzo, myslíte si, že kdybyste trošku ubral ze svých nároků, malinko přehodnotil ten život, který jste žili s Martou doposud, že byste přece jenom Martu nechal podnikat, nebo jí třeba i v tom podnikání nějakým způsobem poradil, zainvestoval něco. Nemyslíte si, že by to mohlo jako impulzem k tomu, aby se zase k vám vrátila? Já jsem sem nepřijel domlouvat nějaký kompromisy. Moje stanovisko je jednoznačný a jasný. A to je prostě to, že Marta se vrátí domů. V opačném případě začne soudní bitva, ale Marta si musí uvědomit, že já málo kdy prohrávám. Ano? Moji právníci jsou hodně drazí, ale jsou taky hodně dobří. Tak já nevím, jak to dneska dopadne. Už se těším na rady pana doktora Uzla. Samozřejmě vám budou radit i naši diváci, ale ještě předtím, než budeme hlasovat a budou vám radit, tak si pozveme vaši kamarádku Dianu, která, jak jste sama říkala, vám trošku pomáhá. Ta se na to dívá zvenčí. Možná, že vám nakonec poradí i Diana, abyste se vrátila, ale uvidíme, co na to řekne vaše kámoška a známá. Přijde Diana. Jmenuji se Diana, jsem kosmetička, mám vlastní studio a mám spoustu stálých zákaznic. Diana a Marta jsou dlouholeté kamarádky. Marta byla poslední dobou hodně nešťastná. Diana Martu v jejím rozhodnutí odejít od Honzy podporuje. Muselo to přijít, ani čtvrtý dítě přece takovouhle katastrofu nezachrání. Bude to mít Marta ještě hodně těžký. Honza je magor, bude jí dělat problémy, ale pak bude mít klid a to jí moc přeju. Dalším hostem je Diana. Dobrý večer. Dobrý večer, Diana. Ty jsi tady chyběla. Diano, vy jste takovým tichým svědkem toho, co se teďka děje mezi Martou a Honzou. Jak dlouho se vlastně s nimi znáte? Znáte je od začátku jejich vztahu, nebo? Tak s Martou jsme dlouholetý kamarádky a vlastně Honzu jsem poznala díky Martě, takže se známe celou dobu, co oni jsou spolu. Takže tak. Tady zaznělo, že jste trošku Martě i radila, aby Honzu opustila. Kdy jste se to dozvěděla, že má Marta problémy? Já jsem úplně v prvním počátku jsem fakt netušila, že něco takového je, protože jak je znám celou dobu a navštívujeme se celkem pravidelně, jak jsem si říkala, jo, pohoda. No ale tohleto mačo, šílený, tak jednou odjelo někam do ciziny, no tak přišla jsem za kámoškou, že jo, otevřeli jsme si flašku, trošku jsme se picli. A já jsem docela rychle vystřízlivěla, protože Marta mi najednou začala říkat, jaký mají problémy, že jo. Jaký měli problémy teda? Tady vlastně ty problémy nezazněly, ano. Tady jsou problémy jasný. Prachy, já. Aha. Nic jinýho. Jo. A jistý pravidla v domácnosti, který prostě musí fungovat podle toho, no jasně, je 6 hodin večeře, jak je 6:05, není teplá večeře, on na střeše, že jo. Aha. No úplně magor. Aha.
Prostě fakt divnej. Prachy, já. A vlastně nic jiného ani neumí říct, že jo? Přece jenom spolu žili 15 let. Jaké to bylo předtím, než se vám Marta takhle otevřela? Jako, byli do sebe zamilovaní? Viděla jste tam nějakou lásku? Ona byla zamilovaná a možná tak trošku jako naivní a možná i ten luxus jako udělal hodně, no, ale jako... Přece prachy nejsou všechno, ale já si myslím, že ona konečně pochopila, co to je život a ne přežívání. Takže jako sice nemá luxusní dům a má možná nějakou garzonku, ale je to aspoň trochu život, že jo, pro ní. No já vím, ale... Takže ty kromě toho, že ženské jim čistíš ksichty, tak jim aj vymýváš mozky. To je perfektní teda, fakt. A s tímto ty se kamarádiš? S tímto ty se kamarádiš? Ona mě pomáhá. Pomáhá, ano. To slyším, jak ti pomáhá. Ne, tady prostě vyzvracela tolik nesmyslů, že to je ta hruza. Ty prostě nedokážeš pochopit, že ženská mohla být rovnocená chlapovi? Jako, že by se mohla Marta postavit na vlastní nohy? Jako furt ty tvoje prachy, děti do drahé školy, každý mu ukázat, kolik máš peněz? Co jsi dokázala? No mám třeba firmu? Stejně jako ty, ano. A ještě jasná. Myslíš ten kosmetický salon? No a co? Proč jsi spůjčovala ode mě peníze? To není vůbec pravda. Chtěla jsem si od tebe možná půjčit jednou prachy a nakonec jsem si je půjčila někde jinde. No, tak vidíš to. Jak někdo potřebuje prachy, tak to dokáže přilézt, že jo? Víš co, ty primitive, ty už buď taky sticha. Ale ty prachy, ty mi nesaháš ani pokotníky, ano? No, to určitě. Diano, vy teďka asi Martě pomáháte, to už jsme si říkali, ale ten život se 4 dětmi sama nebude mít vůbec jednoduchý. Dovedete si představit, že ten život byste žila vy, že byste odešla od Honzy. Myslíte si, že udělala správně, Marta? Já si myslím, že udělala jediný, co mohla udělat dobrýho. Ona totiž od tohle primitiva z bohat lidského měla odejít už dávno, když ty děti byly třeba jenom 2. No právě, jestli nečekala moc dlouho. Já si myslím, že největší problém byl to čtvrtý dítě prostě. Roční dítě a teďka další starost. Teď jak bude chodit do práce, že jo, nějaký jesle a takovýhle, no to je další prostě problém. Ty 3 další už jsou celkem dospělí, nebo velký, chodí do školy, mají své zájmy, dokážou se o sebe postarat, ale teďka ona má největší starost o to malé, že jo. Jasně. No a to je přesně jeho plán, že jo. Upíchnout jí s tím dítětem doma, že pět doma, nikam nechodí. Proto ty děti odvezla do krcálku 2+KK, jo, to je ta její starost. Z baráku, kde mají ty děti úplně všechno. Diano, můžu se zeptat, víte, ono někdy to je tak, že když otevřete klec ptáčkovi, tak on vyletí, ale do té klece se vrátí, protože tam má jistotu. Tam má žrádlo, nějaké to zrní, má tam vodu. Nemyslíte si, že tohle může potkat třeba za pár měsíců i Martu, která zjistí, že tu starost prostě o ty 4 děti nezvládá a že ta vaše rada se nakonec otočí proti vám a že třeba přestanete být kamarádky? Já si hlavně myslím, že to je její rozhodnutí. Ona prozřela, ona mi sama řekla, jak prostě jí zadupává do země, jak se k ní chová, jako prostě jako majetek. Hlavně na sebe. To je prostě, sebe. Pro ně je to majetek, položka, inventární, co číslo, povídáš, žádná co Marta. Co povídáš za nesmysl? Má všecko, co si řekne. Já si nedovedu představit, že bych odešla a bydlela sama v nějakém malém bytě se 4 děti a starala se, postavila se na vlastní nohy, když jsem 15 let předtím vlastně byla zabezpečená. Pořád mám v hlavě to, že za pár měsíců zjistíte, že to nezvládáte a že s prosíkem přijdete k Honzovi a nakonec to bude ještě horší, než to bylo. Dovedete si představit takový scénář? Ne, já si to nechci představovat. Já se opravdu nechci vrátit. Bojím se toho, že by se to stát mohlo, ale nechci se rozvést. Chcete se rozvést? Chci se rozvést. A doufám, že pan doktor uzná. Ale taková situace může. Je teďka, kdy je moje poslední šance, aby si se vrátila domů. Dobře, zapomeneme na žádost o rozvod, ty se vrátíš domů, vezmeš děti a vrátíte se všichni domů, protože tam je vaše místo. Ano? Tam musíme sedět v kleci, poslouchat to, co ty chceš. Nemusíte. Dobře, vy slevíte z nějakých svých nároků na Martu? Může jít do práce, když se vrátí? Na všem se dá domluvit. No tak pojďte se domluvit. Do práce nepůjde, protože to nemá zapotřebí. Ale já bych měla pracovat. Ráda do práce, já bych si sama ráda vydělávala peníze, abys nemohl potom rozkřikovat, že jsem přišla jenom s igelitkou. Někdy jsem ti vyčetl, ano. Vždycky zostala peníze. Dneska jste to tady. Že jsi přišla do manželství s igelitkou. Ano. A vypadá to, ale že... za dobu toho manželství střádala jsi, měla jsi se špatně? Já neříkám, že jsem se měla špatně Není po nic, materiální co bych si nemohl stránce. Koupit. A ty to moc ale dobře ty si víš. Ale ty jsi myslel pořád jenom na sebe, ty jsi nekoukal na mě.
Ty si myslíš, že mi zlato a stříbro a krásné boty a všechno možné tohle. Honzo, můžu se zeptat, když jste své ženě, když jste spolu ještě byli jako v normálním manželství, donesl třeba kytku naposledy? Nosil jste v manželce kytky? Já si myslím, že pokud jsou narozeniny, tak dostává dárky. A jaké dárky jste třeba kupoval? Tak většinou to bylo, co jsi řekla, dostala peníze. Většinou jsme se na tom takhle domluvili, aby si mohla koupit, co chce, a to nebyly dárky jen tak prostě za pár korun. To znamená, když jste třeba přišel jenom tak z práce, přišel jste třeba později, tak aby byla hezká atmosféra doma, tak jste nepřišel s kytkou? Nikdy? Ne. Ne. To prostě... Já to nepovažuji nějak za... Za nutné. Za nutné, ano. A jste schopný třeba to podnikání omezit i proto, aby... jste byl více s Martou, kdyby se rozhodla, že se vrátí? Tak říkám, je to všechno na domluvě. S váma se ale těžko domlouvá. Já už k tobě ale nic necítím. Já už k tobě mám averzi, já už nechci si k tobě vrátit. Nechceš. A bojím se tě. Hele, ona je rozhodnutá. Takže ty přistupuješ jako na variantu rozvodu. Nedáš si to vysvětlit. Ani z té materiální stránky přece jenom jako... Jo, chceš válku, budeš živit. Kdybyste se nakrásně vrátila k Honzovi, myslíte si, že byste mohli nastolit zase i intimní život, že by to nějakým způsobem... Jak vlastně ten intimní život u vás probíhal? Teď Honza myslel i v tom jenom na sebe. I v tom myslel Honza jenom to na sebe. To není pravda. Je to pravda. Hlavně, že ty jsi si užil... To jste vy ženský. Když vám dojdou argumenty, tak chlap stojí za hodno, že jo? No v tvém případě to tak je. Určitě. Honza je ten typ člověka, který kouká jenom sám na sebe i v tomhle směru. Takže chcete říct, že vás nikdy neuspokojil? Ne. Jenomže ta snaha, víš, musí být oboustranná. Pokud to není i z tvé strany, tak se nediv za ty výkony, které podávám. Ze začátku to oboustranné bylo, ale teď k tobě cítím averzi. Už na tobě není ani kousek, co bych milovala, není. Ty přilezeš, uvidíš. Protože pokud přijdeš o všechny výhody, o všechny peníze, nevím, z čeho to... A tobě jde pořád nevím, jenom o peníze. To, ale z čeho to budeš všechno potom financovat? A to je tvůj jediný argument. Prachy. Ale dnešní doba je o prachách. Pokud jsi z toho ještě nevšimla, tak dnešní doba o prachách je, ano. No, ale my jsme se tady dozvěděli, že Martě pomáhají rodiče. Ti jsou asi trošku movitější, takže tam není problém. Pomáhají mi rodiče, pomáhá mi Diana. I finančně rodiče pomáhají. Taky trochu pomáhají. Takže ono to zase nevypadá tak jednostranně, že bez vás prostě nemůže Marta žít, Honzo. Asi to bude i na tom trošku změnit své priority. Viděl jste teďka v poslední době své děti, když v té době, když už Marta s váma není? Osobně ne, ale voláme si. Je moc. Osobně ne. A proč osobně ne? Protože teďka otevíráme firmu ve Španělsku a hodně často tam jezdím a je opravdu hodně práce. To znamená, kdybyste teďka v tomhletom období získal třeba děti do své péče, tak byste si s nima jenom volal. Oni by sice bydleli v luxusu. Musel bych to řešit samozřejmě. No. Musel bych to řešit. A vy si myslíte, že vám soud přiřkne děti, když jste takhle vytížený? Já myslím, že ano. Váš životní příběh je zajímavý, ale myslím si, že není ojedinělý. Možná, že naši diváci k tomu budou mít co říct, takže za chvilku budeme hlasovat a otázka zazní za malou chvíli. Přijde na řadu hlasování. V dnešních aférách jsme se vnořili do životního příběhu Marty a Honzy. Marta žila 15 let relativně spokojeně s Honzou v krásné vile, užívala si luxusu, měli spolu krásné 3 děti. Když se po čase chtěla vrátit do práce nebo začít podnikat, Honza přišel s tím, že to nemá zapotřebí, protože on rodinu zabezpečit umí, takže si udělají 4. dítě. To se narodilo před rokem, nicméně Marta stále tu seberealizaci chtěla, Honza jí to nechtěl dovolit, takže se jednoho dne rozhodla, že od Honzy odejde. Odešla z luxusu, odešla od Honzy, stará se o 4 děti v malém bytě. Nemá to vůbec jednoduché, ale Honza tady straší, že pokud dojde k rozvodu, tak jí to dá pěkně
jak se říká, sežrat. A já se teďka ptám, milí diváci, myslíte si, že se Honza má smířit s tím, že Martu definitivně ztratil a souhlasit s rozvodem dohodou? Pokud ano, zmáčněte modré tlačítko. Pokud si myslíte, že se s tím smířit nemá a má pořád bojovat tak, jak bojuje, zmáčněte červené tlačítko. Prosím, můžete začít hlasovat teď. Skončete prosím hlasování teď. Děkuju. Za malou chvíli se, Honzo, dozvíme, jak by se na vašem místě zachovali naši diváci, respektive většina. Nevím, jestli z toho si něco vezmete, protože jak jsem vás za tu chvíli poznala, vy prostě máte svůj názor, který asi nezměníte. V každém případě ptala jsem se, jestli byste se měl smířit s tím, že od vás Marta definitivně odešla, že jste ji ztratil a tak nějak jako nesouhlasit s rozvodem dohodou, nedělat peklo na zemi. Naši diváci hlasovali, no a pokud se za vámi rozsvítí modrá barva, znamená to, že byste se s tím smířit měl a pamatovat taky na to, že jste s Martou něco prožili, máte spolu 4 krásné děti a nedělat ty nepříjemné věci. Ale pokud se rozsvítí červená barva, znamená to, že si naši diváci myslí, že byste bojovat měl a bojovat tak, jak bojujete doposud s tím, že chcete prostě, aby se Marta vrátila. Takže prosím o výslednou barvu teď. Většina diváků v sále si myslí, že byste se s tím už smířit měl. Podle toho, co jsme tady slyšeli, že Marta je rozhodnutá, že se nevrátí. Ani kvůli financím, ani kvůli domu. V tom případě je to její věc. V tom případě pravděpodobně dojde k soudu, protože já jinou variantu, než to, že se vrátí domů, opravdu nepřipouštím a trvám na tom. Takže diváci vás nepřesvědčili? Ne, vůbec. Vůbec. Ne, to tak. Možná vás přesvědčí pan doktor Uzel, protože toho mám ještě v zásobě. Vy si ale stojíte stále za svým, že jo? Jistě. Ale možná vám řekne něco, co vás aspoň trošku nalomí. Proč mě, když já v podstatě tu rodinu chci dát dohromady? Já jsem neopustil rodinu. Ale ty nechápeš, Marta, že já Marta nejsem opustila šťastná? Rodinu. Ty jsi zdrhla s dětma. Protože jsem nebyla šťastná. No. Ona od vás odešla, protože vy jste ji neudělal šťastnou. Protože to bylo psychické týrání od tebe? No, uvidíme. Pozveme pana doktora. Třeba bude na vaší straně a třeba řekne, že Marta by se měla vrátit. Uvidíme. Sama nevím. Do studia přichází pan doktor Radim Uzel. Dobrý večer. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Pojďte se k nám posadit. Vy jste určitě poslouchal tenhle ten životní příběh. Ano, s velkým zájmem jsem to poslouchal samozřejmě. Víte, tady je jeden velký problém, že každá psychologická rada by se měla oprostit od vlastního prožitku, protože nesmím do toho promítat své pohlaví, že ano, to je logické. To je největší chyba, když člověk si říká, nebo i lidé se ptají, co byste dělal na mém místě. Ano, ano. Co bych dělal na mém místě? Já to velmi dobře vím, ale to není univerzální rada, ano. Protože každý ten příběh je individuální. Je úplně logické, že dvě chyby se tady staly nesmírné. Za prvé, není možno spoléhat na to, že čtvrté dítě zachrání vztah. To je, žádné dítě. To je tak nesmyslné řešení, že bych to obecně nikomu v žádném případě nedoporučoval. To je jasné. Ani první dítě ve vztahu nemůžete vztah. Ne. Děti, a zejména pokud jsou děti pak používány jako nástroj nějakého vydírání, nebo eventuálně ať citového, nebo ekonomického, to je špatně. To je všecko, na tom vydělají jenom ti právníci vaši bohatí. Pokud bych byl na místě toho právníka, no tak to bych velmi dobře věděl, co dělat. Abych na tom, a ještě to budu protahovat ty spory, že? Samozřejmě, že.
A za druhé, pochopitelně, není možno si představovat manželství jako firmu. To je firma úplně... Dokonce dneska říkají, že ani stát není možno považovat za firmu. Ano, ano, zase druhá už jsme věc, taky že... na to přišli. Ano, ale manželství, víte, ono upřímně řešeno, když má někdo strašně dobře nastavený podmínky, dostatek jídla, jezdí si po celém světě. Rozumíte, i zvíře v zoologické zahradě dostane dobře najíst, je o něho bohatě postaráno, ale pořád se mu lépe daří v té živé přírodě, kde... Nemá tolik žrádla, nemá tolik péče a tohleto, ale je svobodný, je volný. Já vám vás tak doufám, pane doktore, že mu to pozor, dokážete vysvětlit. Já tady nechám taky ještě skulinku řešení pro zde přítomného pána, který samozřejmě divákům může být veskrze nesympatický. Já kdybych řekl svůj první názor, tak nějakýma velkýma sympatiema k vám, pane, rovněž také nebudu hořet, to je logické, ale já tady musím vystupovat jako profesionál, padní komu padní, to je úplně logické. Já zase od vás jako tak, profesionál očekávám objektivitu, že jo? Zcela jednoznačný, pokud nejste schopen změnit své chování a jednání k ženě, k manželce, tak je to odsouzeno k zániku. Nedá se nic dělat. To, co jste tady řekl, že prostě... A dokonce ji ani nepustíte na dovolenou samotnou s dětma. Víte, záchrana každého takovéhohle manželství je svoboda. Ať jede na dovolenou s touhletou kamarádkou. No to je. Určitě. No vidíte to, no. Tak a je to tady. To by dopadlo. Každý člověk za účelem udržení vztahu musí trošičku malinko taky k tomu přispět. Víte, nejhorší je ve vztahu sobectví. Mně se mladí lidé často ptají, co máme dělat, aby to bylo krásné. Vzájemně si udělat radost, vzájemně si vyhovět, trošičku malinko potlačit sobectví. Dobře se to řekne, hůř se to udělá. Já, jelikož jsem 51 roku ženatý, tak to vím velmi dobře, co já bych mohl vyprávět. No, čili prosím pěkně, i v případě, a to teda říkám už jako krajní případ, že ona by vám byla manželka s nějakým chlapem nevěrná, já zásadně teda pochopitelně musím říci, že teda s tím z etických a morálních hledisek není možno souhlasit, ale já bych ji trošičku upřímně řešeno chápal. Ono totiž, ta sexualita je barometr těch vzájemných vztahů. Jakmile někdo začne vystupovat autoritativně, sobecky, tímto způsobem vydírat, že ještě vyhrožovat, co si užiješ, ještě já ti ještě ukážu a tohleto. Vy si myslíte, že v té posteli potom je to radostný? To si lidi kolikrát myslí, že když se mlátí celý den kastrolama po hlavě, takže potom to je velká chyba, že se říkalo, v posteli se to všechno srovná. Nic se nesrovná v posteli. To je, sexualita je barometr toho vašeho vzájemného vztahu. A není možno se tomu divit, že se jí to s váma nelíbí. Orgasmus, neorgasmus, předehra, nepředehra, to se dá všecko různě, všelijakým způsobem. Na to my jsme školení, jak ty lidi k tomu. Ale lámat přes koleno to nejde prostě. Pokud vy nejste schopen ani opít, vyjít tomu vztahu naproti tím, že sám trošku malinko slevíte z těchto svých podnikatelských rodinných záměrů, tak to nepůjde. To nepůjde. Marná sláva, to se přes koleno nezlobí. A s tím čtvrtým dítětem to byla teda hovadina první cenové skupiny. I vy to potvrdíte, že samozřejmě. No samozřejmě Heidi je možná lepší, ale proto jsme tady dva, žena a muž. Ano. Slyšíte ano. Tady opravdu i názor mužský, toho se člověk nikdy, prosím pěkně, je zapotřebí vyjít partnerce vstříc, neříkám s kamarádice s tou, dám, ale ona je hrozně sympatická, ta kosmetička. Já si totiž, pane doktore, no. Já možná... Ale když byste se s ní taky mohl, tak běžte společně na večeři někam. Možná... Nemusí to být do Paříže zrovna, nebo do Vídně. Můžu mít jeden takový... Já, mě teďka napadla taková ta poslední rada pro Honzu. Ať si vzpomene, jaké to bylo asi na začátku toho vztahu. A zkusí... No to nebyl ještě tak bohatý možná, že jo. No ale ať zkusí nastartovat ten vztah s tou svojí manželkou tak, jak to bylo na začátku. Přece jenom jste se do sebe zamilovali. Tak zkuste být něžnější, pane zkuste Honzo, být prostě prachy mít... člověka strašně zkazejí. Já teda nevím, možná, že diváci mě to dají za pravdu, že jo. Jakmile se někdo stane, ale opravdu, že už nevíte roupama, co a ještě zahraniční podnikání a já nevím, co tohleto a pohrdavě hovoříte o
podnikatelských aktivitách kamarádky svý ženy, to bylo od vás taky ošklivý. Že jste ji tady ponížil, její kamarádku, to se nedělá. Moje žena má taky všelijaký různý kamarádky a já můžu k ním mít, ale pro Boha svatého nebudu je tímhletím způsobem urážet. A ještě na veřejnosti Kristova. Tak Honzo. Nedělá se to. Tak co? Poradil vám pan doktor? Jestli jste schopen trošku jít do sebe, víte, tady teď v této chvíli to nevyřešíme. Ale to je jediná cesta k zachování tohoto vztahu. Ty čtyři děti za to stojí samozřejmě. A upřímně řečeno, mladá paní, ty prachy taky. Ono se to těžko dneska zhání a zejména pokud by on ustoupil a trošičku vám dopřál trochu volnosti a to ono se to dá. A věřte tomu, že i v té posteli se to nakonec srovná. Pane doktore, děkuju. To byla úžasná rada nakonec. Tak, mějte se moc hezky. Děkuju za rady, děkuju za váš příběh, vám děkuju za pozornost a budu se těšit zase někdy příště v aférách. Naschledanou, dobrou noc. Děkuju.